Košíkářská pohádka. Kde se vzalo na horách vodníkovo řemeslo? Za času prababičky se nechodilo s maroděním za doktorem. To až když měl jeden duši na jazyku. Na obyčejné nemoce měla prababička doma boží apatiku. Co ke kurírování marodů potřebovala, rostlo po lukách a v háji. Prababička sbírala a sušila léčivé bejlí a svou lékárnu měla rozvěšenu v plátěných pytlíčcích okolo kamen. Jednou šla s hájem a tu vidí, pěšinou se hrabe stařeček a nese košíky. Dědek se zdál suchý jako chroust, ba jako povříslo. Kdyby od hor zafoukalo, odnese ho vítr, myslela si prababička. A skoro se zamrzela na jeho přátelstvo, že nechá dědouška, aby se takhle motal sám, vždyť sotva drží pohromadě. Svědomí jí nedalo a tak se zeptala, cože mu schází. Ale dědek nic, jen hubu otevíral a lapal po dechu, jak ryba na suchu. Prababička se nerozmýšlela, hodila si dědka i s jeho košíky na záda a složila ho doma do pelechu. Neptala se už nic a hned mu podala hrnek léčivého bzinčí, aby si svlažil hrdlo. Dědek sebou mrsknul, chňapl po hrnku a pil, jen to v něm žblabuňkovalo. A znovu natáhl ruku s prázdným hrnkem, že by si dal ještě. Inu, musel být vyprahlý, vždyť sušinka jen šustil. Když ale do sebe obrátil třetí hrnek, zdálo se prababičce, že dědek přibývá, jako by se nafukoval s plasklým měchýř. Po pátém hrnku už spokojeně dědek zaprskal a s povděkem povídal: prach, sumec, puškvorec, hospodině, to jste mě postavila na nohy. Sám bych se tím suchem dál nedopláskal. Prababička nad takovým poděkováním zahrozila ukazováčkem. Dědo, takhle se neříká, zaplať pámbu. Dědek se na ní zašklebil hubou širokou jak mlýnský splav, zahejbal fousama jako sumec a z levého šosu mu začalo krápat, jako by tam mokval tvaroch. Prababička v něm rázem poznala vodníka a leknutím upustila hrnec i s léčivým bzinčím. Pane jo, to jsem si přivedla pod střechu do puštění. Ale Hastrman po ní nekoukal zlé, jen poodsedl od kamen a strčil nohy do škopku, kde měla prababička vodu na nádobí. Aha, to je lebeda, pochvaloval si. Osobo dobrá, dala byste mi ještě něco mokrýho sebou na cestu. A kam pak máte namířeno? K doktorovi, paň maminko, kuňkal Hastrman smutně. Kdo ví, co to teď pouštějí k nám do jizery, že tam voda vodníkům nesvědčí. Přišla na ně asi nějaká cholera. Před minulou velkou vodou jsem pochoval Hastrmanku a děti chuděry už taky kuckají a nic jim nešmakuje. Tak jsem se vypravil k doktorovi do Jablonce pro medicínu. Nesu košíky, ten menší je na medicínu, ten větší bych mu za ní nechal jako prezent. Košík je to obytelnej, za úplňku z vrbovýho proutí pletenej. Prababička prohlédla košík okem hospodyně. Hodil by se na brambory. A řekla vodníkovi rovnou, k čemu bude doktorovi košík, když brambory nesází? Hastrman zakuňkal, víte, na lidský peníze jsem chudej. Přinesl bych mu ryby, ale ty by v tom vedru lekli cestou. Ušil bych i kabát, podky. Naším hastrmanským řemeslem je přece šití na vrbě.
jenže v bodkách ze žabí kůže by doktor asi daleko nedoskákal. A kabáty já podle módy šít neumím, tak mu nesu košík. Je z té mé nejmilejší vrby a vydrží spoustu let. Prababička pošpekulovala. Víte co, Hastrmane, já vás dám do pořádku sama. A vy mi za to doktorování dáte ten váš pěkný košík. Hastrman se starostlivě zeptal. A co Hastrmanci, moje drobotina? Vždyť kvůli ním se plazím vedrem k jablonci. Prababičce bylo Hastrmančat líto. Jestli kašlou, poslala bych jim pampeliškovej med. Jarní pampelišky cukrem prosypaný, do země na půl flašky zakopaný, než měsíc doroste a vycouvá, ty mají tu pravou sílu. Hastrman děkoval, ale sotva vylezl před práh, už to s ním zase pletlo. Iza naříkal, ve světnici mi bylo v chládku jako v tůni, ale na slunci je to učiněná pec. Klopejtnu a rozbiju flašku i s pampeliškovou medicínou. Nedopletu se ani k doktorovi, ani domů k tůni. Podal prababičce vrbový proutek a zaprosil. Kdybyste byla tý dobroty a donesla lék mojí drobotině, a taky by neškodilo, abyste se podívala, co doma tropějí. Stačí tím proutkem šlehnout a voda se před vámi rozestoupí. Projdete i s hrníčkem a suchým střevícem jako po poli až ke mně domů. Prababička rozvažovala. Jaké pak strachy z utopení, když Hastrman sedí u nás ve světnici? Vzala proutek na krocení vody, do košíku dala láhev s pampeliškovým medem, přidala pecen chleba a vydala se k tůni. Proutkem si v ní udělala cestu a tak došla až k hastrmanské usedlosti. Vypadalo to tam jako bez hospodyně. Zahrádka zarostlá plevelem, ryby v kurníku hubené jako šindel. Podělila hastrmánky medicínou a chlebem, utřela jim nosy a spěchala zpátky domů. Ale už z dálky cítila, že doma není něco v pořádku. Slyšela vyspěvování a kvákání, jako když žáby z jara koncertují. Otevřela dveře a vidí, Hastrman si marodí z vesela. Před ním všelijaké mazání a flašky do půly prázdné. Rozhlédla se po policích a hned viděla, co se stalo. I prach milionskej Hastrmane, vždyť vy jste mi vypil půl mojí lékárny. Puškvorec jsem tu máčela v kořalce na puškvorcový kapky pro marudný žaludky a arnikový mazání, aby bylo zase na pradědečkovi bolavý oudy, lamentovala prababička za vykurírovaným marodem. Hastrman na to. Hospodině, já měl hroznou žízeň a pil jsem, co teklo. Z levého šosu mu krápala mokrota a kolem to vonělo léčivým bejlím. Já vám to, hospodině milá, dlužnej nezůstanu. Upletu vám další košík, sliboval dále vodník. Prababička rozvažovala moudrou hlavou a počítala škodu. V chalupě je třeba košíků kolikero. Menší na houby, větší na brambory. Víte co, Hastrmane, já doléčím vaši drobotinu a vy zase naučíte pár našich hochů košíkářskému řemeslu. Hastrman chvíli rozvažoval.
naučit lidi plést košíky, aby mi pak zmařili všechny vrby podél tůní, kde pak by potom se dali hastrmani a šili boty a kabáty a pletli košíky z vrbového proutí. Nakonec si dal přece jen říct. S učením prababiččiných potomků na košíkáře musel ale hastrman ještě pár dnů počkat, až se měsíc zakulatí. To proto, aby se naučili plést košíky zrovna tak pěkně kulaté, jako bývá v Krkonoších měsíc, když doroste k úplníku.